Tak já vás tady vítám už o poločasové soutěže, kterou tentokrát nebudeme střílet nebo nebudeme trefovat středový kruh, ale tentokrát budeme střílet na bránu a ve spolupráci se společností Hisense, se společností, která sponzoruje náš milovaný klub, budeme soutěžit o televize. Pravidla jsou jednoduchá. Každý soutěžící má 2 pokusy. Když alespoň jedním z nich trefí otvor, ty jsi říkal, Karle, že jsi dobrý v trefování otvoru, tak když trefíš otvor, vyhrál si televizi. Takhle jednoduchý to je. Když netrefíš otvor, nevyhraješ televizi, ale dostaneš nějaké ceny útěchy. Tak je to na tobě. Každopádně, tady máš balón, střílíme tady od té vlajky, 2 pokusy jsou aktuálně tvoje. Tak pojď na to. Trefit díru, jako doma. Karel má rád tlak, ano, dobře. To nebylo špatný směrově. Každopádně o trošku vejš. Karle, televize se na tebe směje. Tam se usmála. Usmála šibenice, škoda, Karel televizi nevyhrál, každopádně máme pro něj cenu útěchy. Tamhle u kolegy. Michale, nepředváděj se a pojď trefovat díry. Jo, je to tvoje. No, dostaneš ovladač. Jo, zatím máš ovladač. Tak pojď, druhý pokus. Ta díra není to ono, tak hele. Jo, buďme fair. Jenom jsem ti chtěl říct, že ty otvory jsou menší než balóny. Zase šibenice. Ale wofous. Každopádně, i ceny útěchy jsou pro tebe, tamhle u kolegy. Tak, další je na řadě Vojta. Vojto, ty jsi si na to vzal skvělou obuv, máš obuv ideální, tak pojď, třeba ti to přinese štěstí. Budeš bosej, ale z televizí. No to nebylo špatný. To nebylo špatný. Druhý pokus je tvůj. A je to tam! Vojta odchází bosej, ale z televizí. To je hezký, ne? Tak, u kolegy máš voucher na televizi QLED od společnosti Hisense. Tak a máme tady posledního soutěžícího, kterým je Honza. Honzo, je to tvoje. A je to tam taky! První pokus, díky, čau. Tady je televize. Tak kluci, ještě mi řekněte, pojďte sem ke mně, samozřejmě gratuluju. Jak to dneska dopadne, vedeme 3-0. 5-0, 6-0. 6-0, ty jsi nešetřil. Tak doufejme, že budou mít kluci pravdu, každopádně velká gratulace a těšíme se na druhý poločas.